mluvil a tak to promluvil. Na kolena. Povídám na kolena. Všichni jste tak lační boje, nic jiného než zabíjet, snad ani neumíte. Avšak já, král Ivan, říkám dost, tahle válka musí co nejdříve skončit. Mohl bych vás jako vítěz teď všechny nechat bez milosti pobít. Avšak já vám dám na výběr. Buď budete bojovat dál po mém boku až do vítězného konce, nebo odejdete domů, ale zaslib, že už nikdy, opakuji, nikdy nepozvednete proti mě zbraň. A kdyby snad přeci jen jste slib porušili, dopadnete takhle. Přiveďte Ravena. Porušil slib a vedl tyto lidi proti mě. No, jsi pyšný, nebojíš se trestu. Jsi povýšen nad všechny. Dám ti možnost poohlédnout na nás z vrchu. Nakul s ním. Přivejte další. Poslouchejte mě dobře. Vy jste volní. Ano, volní. I když jste porušili svůj slib, dávám vám svobodu. No, tak běžte. Každý, kdo poruší přísahu, kterou teď složíte. Přísahejte. Přísahám na svůj život, že dodržím slib daný králi Ivanovi. Budu bojovat v jeho řadách a nikdy proti němu nepozvednu zbraň. Zbraň.
Niniven posílil své vojsko právě, když se objevil král Beladon s doprovodem. Sám si zurčil osud.